Sidearm z Hyperdyne je hra na PC Engine. Něco mi to říká ten název. Myslím si, že to bude nějaká letadlovka, kterou jsem možná už i hrál na něčem. Ale nevím. Zatím to vypadá zajímavě. A vypadá to i na tu letadlovku. Já se trochu bojím, že to bude nějaký člověk běhající po zemi. To nebude, ale je to člověk, sakra. Střílí na obě strany, jedním tlačítkem dopředu a druhým dozadu. A přesně obráceně, než bych chtěl. Se sebou musím předělávat tlačítka. Počkat, mám to připravený, to nemůžu stihnout, asi nemám. Já mám tušení, že jsem si to totiž už jednou předělával u jiný hry a teď to mám právě v obráceně. To byla nějaká kráva, jsem sebral krávu. No jasně, naváděčky, ještě že mi to bouchlo těsně přede mnou. Nebo já jsem to sestřelil, aha. Budu se střelovat, nepřátelský střep. Dobře. No tak tohle bude jenom takový zkušební pokus. To by to nezabilo, když mám obranu. Zmutoval. Tady beru 1000 power upů, ale že by se něco nějak úplně měnilo. Možná, že teďka jak jsem speciální zmutovaný, tak to nemá vliv. To je nějaký stůl. Přijde mi to hrozně rychlý. Mám nějakou hroznou rychlost. Nevím, kde jsem to sebral. Ale zatím teda ještě žiju, takže hnedka chcípnu. Ještě žiju? Jak je to možný? Jsem čekal, že jakmile řeknu ještě žiju, tak už bude po mně, ani to nedořeknu. Taková klasika, jsem porušil moje pravidlo. Zajímavý. No počkat, tady se, to se mi nelíbí, že budu moc, že můžu střílet dozadu, protože... Aha, to jsem jako život navíc. Ani to mi nepomohlo. Protože kde jsem to vzal? Někde to po mně bude chtít střílet dozadu a to znamená, že půjdou na mě zezadu a to je to nejhorší, co se může stát. No já si musím předělat ovládání, ale to se nedá. Střílet úplně naopak. Jak to tady máme, že jo? Alt Shift 1 samozřejmě. Alt Shift 1. Takže asi tohle do leva, doprava, select. Bude tohle. Run, to bude tohle. Mod select. Bude zerník třeba. Ježiš, čtvrtý tlačítko. Musím dát někam jinam. Sem. Nebo co to bylo? Bylo šestý. Nevím. Neumím tady ty písmena. Třetí, to už umím. Třetí tlačítko, to se mohlo používat častěji. Zkusím tady na to. Potom druhý. To bude normálka. Ne, já jsem to udělal blbě. Všechno špatně, znova. Ne, takže tohle to normálka, tak to je v pohodě, select, v pohodě, run, select. Tak, teďka tady to speciální tlačítko dám sem. Mě nezajímá, tohle mě taky nezajímá, tohle mě taky nezajímá. Trojka mě zajímá, takže trojka. Bude tohle, ale... Ještě to. Jak třetí, co třetí? Ještě jedno. Druhý bude tohle. Ale ještě. První tady. Tak. Rapid 2. A první tlačítko bude tady. Anebo tady. Tak. A teďka by mělo stačit, když to bude přehozený, jenom si posunout ruku nahoru a budu to mít přehozený a nebudu to muset pořád nastavovat. Jsem zvědavý, jestli mi to vyšlo teda. Takže zkouška. Máčknout, tak. Jo. Jo, takže tohle funguje a ten tu druhou funkci přehozených tlačítek radši zkoušet teďka nebudu. No to jsem tam úspěšně všechno nechal a ještě mě zabili, tak to bylo výživný tohleto teda.
Až držím, toto nic nedělá. No to je nějaká roztrojka. Jsem strašně rychle už od začátku. Tady jsou hry, které jsou strašně pomalé. Pak jsou zase hry jako tohle, teda to je asi první. Která je strašně rychlá, hele kráva. No jsem se teď jsem měl klid, jsem mohl chvíli koukat, co je to tam za pavrápy. No tahle ta roztrojka je dobrá, to je jak v kontře, všechno to zameté, takže tady můžu bejt a nic se mi nestane. Nejdřív je z dálky zastřelit, potom machrovat. Aha, to je ještě lepší. Sice to střílí pomalejš, ale má to větší záběr. Já můžu ničit ty střely, to je dobrý. Jenže tady si můžu z toho vystřílet nějaký věci, já vůbec nevím, co chci. No, to tu mě udělají, asi tohle to nepřežiju. Použiju střílení na druhou stranu. Vůbec nevím, co beru, ta rychlost je šílená. To, že chodí zezadu, to předtím šliáky, si teda nepamatuju. No možná, když se moc vepředu, tak chodí zezadu. Taky možný. No tohle to nejde změnit. Tak si to vemu, jak to je. Nevím, co se změnilo. No, teďka mě to sejme. A tam nedostřelím. A jít blíž se bojím. Jau, mi zabije stejně, no. Tak to bylo rychlý, no jasný, no. No takže tuhle hru jsem asi nehrál, nic mi to neříká. Ten název teda znám, ale že bych tohle to někdy hrál, možná tak, že jsem hrál tak prvních 10 sekund někdy něco někde. Ale jinak vůbec to neznám. A asi nepoznám, protože se nedostanu ani za prvního bose. Tadle ta základní rychlost, jsem mrtvej, ještě jakž tak jde, ale pak tady napadá milion bonusů a vůbec nevím, co je co. Power. Zapte mě, no, protože co tam můžu dělat, když mě tam obklíčej, jo. Dobrý, no. Takže k bossovi už se asi nikdy nedostanu, no, jde mi to čím dál líp. No, tady si něco chci vystřelit. No a copak já si to můžu vzít? Kráva. No tady se začnou vynořovat, to známe. Tady vymažu. Power. Vzal jsem si všechny stejné věci a mám furt to samý, no tak já nevím. Čekal nějaký mega střely, že mi to zvětší a ono mi to nic nedalo. Tak power. No a takhle to dopadá, když si to vybírám. Odmačkat. Ne. Nechám to takhle. Bude mi to ještě fungovat, nebo jsem si něco vypnul. No počkat, já jsem ještě neskusil ani žádný další tlačítko, ale tady jaksi nic nevidím. Power. Seberu power. Že to má být silnější, jo. Nebo mně spíš přišlo, že jsem rychlejší teď díky tomu poweru. Počkejte, nechte mě chvíli vyzkoušet třeba třetí tlačítko, je taky střílení. Hele! A hele, co to je? Teď se dějou divné věci! Moment! Co to je podle to tady? Tady se s tím nějak ještě hraje. Já tady mám 10 tlačítek. Mezerník dělá tady přepínání nějakých gamepadů, nevím vůbec proč. Protože je to ten emulátor, co nemá žádný menu. No, takže to musím zase předělat všechny tlačítka. Ale já to nechci. Čekat první tlačítko, druhý, třetí. To normálně ovládalo hru, ale pak jsem si tady nastavil. Tohle to poslední tlačítko, to nic. No teďka to asi nic nebude dělat. Musím do hry. Tohle třetí tlačítko, to nic nedělá. Potom tady. No, to je to poslední, předposlední.
A teďka já mám asi vypnutý, teďka mám ten 6. Počkej, tak to jsem takhle pomalý teďka. To bylo, že se to zpomaluje, nebo co? Připojit a... Já tady zjišťuju věci. Tohle pauznu. Teď si asi můžu něco vybrat. A proč to pauznu i nějakým čtvrtým tlačítkem? No, dobře, zkusíme. Ale teďka mám automatiku, já nechci. Rapid fire, počkat. Mně by se to sice líbilo, ale to je podvod. Jo, teď ho nemám. Zajímavý. Dobře. Takže teďka už to dohraju. Odmačkat, jdeme od začátku. To nejde odmačkat samozřejmě. Game over, víme všichni, jdeme dál. Tak. Já když to pauznu, tak tady něco mám, ale ještě jsem nenazbíral powery. Tady je to rychlý jak blázen. Power, už co to je? To vůbec ale nestřílí. Oni mě nenechají chvíli v klidu. Aha, to mi jenom ukazuje, co máme. Rychlost 1. Já nevím, jsem si myslel, jestli tam budu něco vybírat. Vybírám powery. Rychlost 2. Tak power mi dal rychlost asi. Nebo kráva. To bych spíš řekl, že power. Pokažte, když to je strašná rychlost. Power, power. Rychlost 3. Power. Power. A větší rychlost už asi nejde. Co je? No, to je tam modifikace. Teď si teď vemu tohleto. Nevím k čemu, asi k ničemu. No proto jsem si jich asi nevšiml tím zezadu, když jsem tady měl tady tu modifikaci. Když jsem ji měl teda tady. Jsme ho zabili dozadu. Splašený, já potřebuji se zbavit těch powerů nějak, ale bez umření. To asi nejde. Když držím, tak to střílí jenom tady ty okolní střely. Ale nestřílí to tu normální dopředu. No a teďka tady bude ale ten boss, a co s ním? Teda nevím. Já se budu takhle bát. Hele, co mi trefil? Nevím kam. Já se tady radši budu bát. Ne? Tak, hezky mě zabije. Se budu snažit někam trfovat. To dopadne ještě hůř, než když ne. Já jsem ho zabil. Je možný tohleto. Co tady je? Trojrozměrný střely? Nebo trojitý? Mobile, SG a bit. Automatika. Já musím to nějak přepínat? Nevím. Moudíra. A je. Tak tady budu muset používat tyhle ty tlačítka doleva doprava. Nebudu. Nevím, ty power upy já nechápu, jak tady hromada jsou mi vlastně k ničemu, no. Jak to vypadá? Rychlost 1, hurá. Dobrý, tak já nemám... Mám asi půl vteřiny. Nesmrtelnost, když se objevím znova. Já to radši nechci, já už nic nechci. No je dobrý, že to zabíjí i ty střely. Hele, takový život navíc, ještě bonus do střílení. Nevíš, co je to zase, tohleto, něco lítá skrz zdi, to nemám rád.
power, to teda rozhodně nechci, to je za červa. Co je? Vlastně, půl hodiny tam morfuju zpátky a jen co se objevím ve hře, tak mě to zabije. No jako nevím teda, tady se... Počkat, to ještě kousek pokračuje. Třeba tam už bude boss. Bude tam prd. Tak já nevím, jestli se mám ještě pokoušet dostat se k tomu druhému bossovi legálně bez napojení, protože jsem si tam všiml nějakých třech připojení možných. Tohle je sice hezká zbraň, ale úplně na prd. Tím nic netrefím. Jsou to tu roztrojku, je to. Jak to, že to nemám do prči? Co jsem to sebral? Nechcete mi říct, že jsem si to změnil, jak jsem letěl? A na co bych si to... To nešlo ani změnit. Nevím, proč to nemám. Kráva. Tady máme. No, no, to nakonec nebude tak blbý. Na toho bossa by to mohlo být dobrý. Nebudu rozstřelovat tohleto. Ten je bejt, tak to bylo děsný teda. Modifikuju se, to bude vypadat sakra. Jsem myslel, že to nemám rozstřelený. Jsem tam zase sebral ty pavry blbý. No to není dobrý teda. A ani nevím, jestli můžu umřít vozem. Myslím si, že nemůžu, ale zkoušet to radši nebudu. Teďka už si můžu brát úplně všechno. Pořád mám ten laser, tak já si ho nechám. Já jsem... Protože mě to nezabilo. Jsem byl pod zemí za prvý a za druhý do mě někdo střelil, ne, ze zadu. Že by mě začali nadržovat. No, a teď je tady boss. Teda ještě tady, tak teď tady je. Takže ono stačilo střílet jenom... Tohle jen proletí, tak to chápu, že by ho to zabilo. A tam předtím... Zajímavý. Tak to... No, teď jsem na to... Ježiš, ta rychlost, ale to není dobrý. Jsem na to tady zvědavej, no. To budou ty malí nepřátelé. No, to nemůžu přežít, tohleto. Tam bylo obrácený power. Obrácený power. Mi snížil rychlost. Zázrak. Ježišmarja, já to si to ještě otočím. Člověk předpokládá spravedlivou hru, kde mu nechají chvíli nesmrtelnosti, aby mohl chvíli něco pozabíjet, když už umřel. A i když vím, že ne, tak ještě tomu furt věřím, že jo. A samozřejmě, že ne. Takže jsem hep. Tak, já se zmuturu. Už nemám můj laser, ale to je dobře tady asi. No, je to tyhle ty... No, to není dobře, tady bude ten hád, kterýho bych mohl normálně ulejzřit. Musím to věc tady se vyvede. Pojď, hade, kde seš? Mě trefil do nohy, když jsem to normálně viděl a nic se mi nestalo. To sbírám asi nějak dál. Už mám stejně všeho maximum asi. Jo, do. Všechno zabít. No, teď mě zabijou voní. Všechno kromě mě. Sakra, tamhle power obrácený. Takže zpomalení. Dejte mi už bose, pane bože. Ne. Jedaj. No ještě na milion naváděček. Tohle mě zase hned zabije, že jo? Taky znám. No a teď jsem dal i toho červa hnusnýho.
Co se tím mám dělat? Tak se musím připojit, takže k tomu druhému bossovi jsem se bohužel nedostal. Legální. A to bylo už teď? No. Co to je? Ježiš, zabít ho tady do prostředka. Doufám, že ho to vraždí občas, tak blikne vždycky. No, dovraždilo ho to. Teď jsem si dal krásné rychlosti, které jsem ještě předtím neměl, aby mi to zase nešlo. Aha, to zase ty svý zbraně. Co to? To jsou ty prdělové malí. No, se jim úplně z kraje obrazovky, ani nemůžu nic. Tak to je rychlý teda tady. Hlásím, že dalšího bose neuvidíme. Druhý připojení a poslední. Protože to vypadá, že víc kreditů mi tam nedají. Nechci ty rychlosti. Kde byl aspoň chvíli klidu. A něco si sebrat, vybrat, vystřelit nějaký power up. Ježišmarja, to je zase tohleto. Ještě to tady lítá během toho, co tady lítají všichni ostatní. Konečně jsem ho sejmul. Nekonečný hládičky, který tady žijou hodinu. Super, no tak tohle někdo něco říká. Jakože je to normální tohle. Oni mě nenechají pokochat se na moji smrt a už konec. Hotovo. Rok 1989. No já myslím, že to stačilo, protože je to pekelná hra. Podíváme se, jak se to má hrát. K tomu teda moc nevěřím. Vydá ty kuličky a má je okolo sebe, no. Sice hezký, jsem sbíral taky a k ničemu mi to nebylo. A nebo to je počet zásahů, který do mě můžou dát. Ne, ty do něj nabourali, i když měl tři kuličky. No to ještě musím vyzkoušet. Nějak nezdá, jenom to zkusím. No, dobrý. Ne. Tak to je zkrátka jenom nějaká naprt obrana. Si to vemu. Si to vemu. Jakože si to nevemu. Nic mi nedaj zrovna, když to chci testovat. Teď mi to nic. Žádnou kuličku nedalo. Že mám krávu. Tak dáte mi něco, ale tady můžu něco zkoušet ještě, nebo co? Hele. Já jsem je dostal po smrti, jo, co to má znamenat. Ale k čemu mysl? No, když mě to krásně trefí a zabije, to jsem se úmyslně nechal zabít. Abych viděl, jestli mě ta kulička ochrání a prd. No tak nevím, no, možná kdyby ke mně přilít nepřítel a ta kulička ho zasáhla, tak ho to sejmulo, ale myslím, že úplně na začátku se tohle to stalo a stejně ho to nesejmulo, takže... No to může být nějaká bomba, kterou můžu hodit nějakým dalším tlačítkem, ale to... To je nějaký nesmysl. Asi. Oni mě budou tak dlouho štvát, že to budu muset fakt ještě zkoušet. Mám tam šestitlačítkovej ten ovladáč. Ne. Tak na to je... Na to úplně... Předělalo ovládání. Jak to jsem takhle pomalý? On to tady střílí automaticky, takže jsem si tam dal toho rapid fire, ale podvod. I když, ale to možná bylo i na tom ovladači. Někdy to bývalo. No, pořád tady je zmáčknutý fire. Tak já nevím, automatika je ten, použijte automaticky. Co jsem to chtěl vyzkoušet, sakra?
Já jsem chtěl něco vyzkoušet s tou kuličkou. Jo, jestli to hází bombu na kole. To určitě nehází, to by ukázali i v demo. A nevíc, tady žádná není. No tak já jsem z toho blázen. Teď jsem jich sežral takovou hromadu a nemám nic. Až po smrti je mám. Už já jsem mám. Tak to se nedozvíme, navíc na to mám jedno tlačítko a tady v tom módu šestitlačítkovým gamepadu je to nějaký úplně zblázněný, takže podle mě je to nesmysl. Navíc by se to ukázalo demo asi. A navíc by mě to stejně nezachránilo, i kdyby to zabilo všechno na obrazovce, že? No takže na to, že je to rok 89, to má docela hezkou grafiku. Možná ani ne na to, že je to takovýhle rok. Prostě to má docela hezkou grafiku. Ale je to... Ta hratelnost není nic moc teda. Za prvý, ta rychlost toho pohybu toho hráče je už od začátku strašně rychlá. Respektive taková jako... Ještě by to snížilo s tou nejmenší rychlostí. Ale když si potom vemu ještě ty dvě nebo tři, že jo, si můžu vzít. Maximálně tři a začínám na jedničce, takže dvě. No tak to je úplně nehratelný potom. Protože tam lítám úplně šíleně rychle. Je tam docela dost power-upů, ale zdá se mi, že... Je to celkem na nic, protože já si tam můžu vzít 50krát nějakou zbraň. No dobře, 10krát. A je to furt to samý. Nějak se to nevylepšuje, takže já nevím. Takže pak si tam můžu vzít tyhle ty kuličky, které nevím, čemu jsou. Normálně bych řekl, že je to taková ta obrana, že když ke mně někdo přiletí a ta kulička ho trefí, takže ho to sejme. No a tady jsme to viděli, že ho to nesejmulo, toho nepřítele. Takže je to ještě k něčemu jinému a půl hry mám skryto. No, každopádně je to, není to moc dobrá hra, podle mě. Hrál jsem to sice jenom chvíli, ale zase na druhou stranu bych to asi tak úplně neodsuzoval, protože když se to člověk naučí, kde co kde vyletí, pak s tím počítá a bojuje proti tomu, neveme si všechny rychlosti. Tak to bude samozřejmě o mnoho jednodušší. No, ale ten druhý level, tam jak vylítne ten had, že jo, do kterého musím střílet půl hodiny, on se furt zmenšuje, až potom bouchne. Ale to musím dělat během toho, co tam lítá ještě ty normální nepřátelé všude okolo. Takže mi to přijde splašený celý, no. Stejně tak, jako když tam přiletějí takový ty čtyři oči, který se střelím a každý mi dá nějaký power up. A teď já si to můžu vystřílet a vybrat si, co chci. Jenže nemůžu, protože tam jdou hned další nepřátelé a já to musím buď rychle sežrat, anebo to tam radši nechat, abych si nevzal ty powery. No, takže netuším. Takže grafika dobrá, hratelnost pro mě teda špatná. Možná by se to vylepšilo, kdybych to hrál celý den. Ale nevím, jako... Zase aspoň na druhou stranu to netrpí tím, že když umřu, takže jsem strašně pomalej, ale je to nehratelně pomalý. To tady není. Ale tady zase opak, no. No a co bych tomu dal, sakra. To nevím teda, jak tohle budu hodnotit, protože... No vlastně vím, no, dám tomu klasický průměr. Protože odpad to není, no. No je to pro nějaký hardcore hráče teda. Asi jenom pro ty, kteří to měli doma, mohli si to pořádně natrénovat. Zjistili, jak na to. A první, a ještě jedna věc, hned ta první, co mě na tom trošku překvapila, nemile, je to, že můžu střílet za sebe. A to mají vždycky střílečky, který zkrátka počítají s tím, že tam na mě pošlou někoho z druhé strany. A to je to nejhorší v těch střílečkách, když zezadu někdo útočí.
Na druhou stranu je to zase lepší v tom, že aspoň tady mám nějakou obranu proti těm, co přijdou ze zádu. Že můžu přímo na ně střílet. Nejsem úplně bezbraný. Ale už je to zase druhý tlačítko, už to zase všechno komplikuje a je to takový složitější zbytečně podle mě. No takže za mě teda průměrná hra, hrozně těžká. A ta obtížnost je daná hlavně tím, že je to hrozně rychlý. Hrozně rychlá je rychlý pohyb toho hráče. Zase velký nepřátelé. A rychle střílející nepřátelé. A nikdo mi tam nedá chvíli klidu. Když tam o chvíli něco řešit, že jo? Když chci něco sebrat, potřebuji chvíli klidu, ne. Nebo když tam jde nějaký ten nepřítel dole, který potřebuji rychle sestřelit, než on začne pálit ty trojstřely, tak taky nemám čas, protože už tam lítají všude možně jiný. No takže za mě nic moc teda. No to teda vypínám. Já vylosuju hru na příště. To bude... Nejdřív tuhle tu odstraním, to bylo site odstranit. Tak potom odečtu posílení platform. Pak vyznačím všechny platformy, šouknu je do losovadla. A můžu losovat. Takže z jaký platformy budu hrát potom? Bude to SNES. Takže něco, co bude mít pravděpodobně pěknou grafiku. To máme tady. Označit všechno. Tak. A ze SNESu to bude teda hra, která se jmenuje... Tajnko. Tak to vůbec nevím, co je. Trochu to zní jako Robocop. Takže uvidíme. Ale na pro jistotu ještě jako vždy další dva náhradníky. Malfant Stories. No tak to jsem musel už někdy slyšet. Ale v životě jsem to neslyšel, bych chtěl říct, že to vůbec nevím, je to jako nějaký RPGčko. A druhý náhradník. Ren a Stimpy Show Videos. Ren a Stimpy, no. To je zase podle seriálu kreslenýho. Takže toho se trochu bojím. Jak mají ve zvyku dělat hry podle seriálu nebo filmu, tak to dopadá většinou špatně. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i možnost mě podpořit. Za to získáte tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a bude se častěji losovat. Nebo si pořídit hru na přání bez losování. A příště já teda zapnu SNES a na tom budu hrát Time Copa. To bude určitě nějaká plošinovka. Teďka si tady vybájím, no protože já si vždycky představím, když slyším Time Cop, tak vidím Robocopa, tu plošinovku. A to ještě vidím tu z hracích automatů. Takže nic jiného nevidím. Takže si myslím, že to bude něco takového. Jsem na to zvědavý. Ale tady to Malfant Stories, to zní taky docela dobře. To zní jako nějaký RPGčko zajímavý. To by mě taky zajímalo. Ten Ren & Stimpy by mě moc nezajímal, no. Velká šance, že to bude blbost. A navíc i... No i kdyby nebyla, tak by to byla jedna z výjimek. Občas ta výjimka je, no, že něco je podle seriálu nebo filmu, je to dobrý. Takže příště u Time Copa.